Dívali jste se někdy venku na ulici pozorně na lidi kolem vás? Jak se tváří? Já ano, mě to hrozně baví. A všiml jsem si jedný hrozně zajímavý věci. Ty lidi tam fakt nechtějí bejt. Oni se tváří tak naštvaně, že by chtěli být ideálně kdekoliv jinde. Jen ne tam, kde jsou. Ale bohužel prostě musí se připravovat, protože nebydlejí tam, kde pracujou. A tak prostě jsou na té ulici. Jo? Pech. A já si myslím, že to je hrozně velká škoda. Já si myslím, že veřejný prostor tak má mnohem navíc. Že to je místo, kde můžu leco se naučit, můžu se leco dozvědět, kde se můžu třeba i jenom zastavit chvilku a užít si prostě to, že tam jsem, že žiju. A já tyhle věci už zkoumám 5 let. Jmenuji se Vítek Ježek a dneska si o tom něco povíme. Na začátku se zkusme trochu zasnít. Představte si úplně obyčejný den. Představte si, že jste v Praze, jdete do metra, třeba se chcete někam přepravit a pomalu přijíždí to metro. Vy do něho vstoupíte. Jenže v tom metru se něco děje. Jsou tam nějaký lidi, oni se tam něco píšou. A potom je tam nějaký divný chlap. A on tam hlásí nějaký divný čísla. A co víc? Ona je tam nějaká ženská a na mobilní tabuli ty čísla jako zapisuje? What the fuck? Já jsem prostě v metru, že jo? Já se chci jenom přepravovat. Co se to děje? A on vám to ten chlápek vysvětlí. On vám řekne, já vás tady vítám na dnešní hře Bingo v metru. A pokud budete si chtít zahrát, tak si můžete získat los od našich asistenek a ty čísla, které tady já hlásím, když najdete v řádku, v diagonále nebo ve sloupce, tak se přihlašte a já vám dám cenu výhru. No jo, jenže takhle jednoduše. To by ani v Praze nefungovalo. Když se dělají takovýhle akce, zatím bude nějaká věc. To bude marketing, to bude prostě... Do toho, jako, to není bezpečný jít, jako, kdo ví, do čeho bych se jako navezl. Jenže my o tom víme a tak se s ním snažíme nějak pracovat. Totiž jsou tam agenti. To jsou lidi, kteří se tvářejí jako že nic a postupně přistupují do toho metra, ale oni tu hru začínají hrát. A díky tomu, že postupně ty lidi přistupují a začínají hrát, tak je to naprosto, začíná to být bezpečný. Čím dál tím víc lidí tu hru taky začíná hrát, protože tak co jiného by se dělalo, že jo? To je asi teďka nějaký nový zvyk, je pátek 16:38, v tomhle 100 metru se hraje bingo v metru, jo? Jasný. A my tímhle s tím způsobem dokážeme postupně rozehrát celý ten vagón. Postupně změníme to, že to je naprosto bezpečný, jasný a prostě se to děje. A tak opravdu se do té hry zapojí nakonec všichni. My obecně chceme, aby si ten veřejný prostor lidi užili. Aby ho vnímali trošku jinak, než ho třeba vnímají. Ideálně, aby vystoupili z nějakého stereotypu. Metro také máme rádi. On je to dobrý prostor nejenom z toho důvodu, že když jste v tom vagóně, v tom metru, tak ono se těžko vystupuje z těch tunelů. Takže ty lidi jsou tam s náma trošku lapený a musí to s náma taky tak jako hrát nebo přečkat. Na druhou stranu, v tom metru nám chyběl nějaký prostor k zamyšlení, právě nějakému rozjímání. Třeba takový prostor, který máte v čajovně. Tak jsme si řekli, že bychom to mohli spojit. Tak jsme přinesli čajovnu do metra. Rozdělovali jsme čaj, donesli jsme sebou nějaké hry, knihy, pohodlné oblečení a nechyběla ani houpací síť. Mimochodem, dle přepravního řádu pražského metra tak je sice zakázáno konzumovat potraviny, ale už nic se tam nepíše o přípravě čaje. Ale nejenom, že bychom byli v metru.
Ideálně se snažíme v těch našich hrách zapojovat ty náhodný kolemjdoucí a tahle aktivita je pro ně přímo dělaná. Možná budete znát hru Rybičky, rybičky, rybáři jedou, kterou tradičně hrajou především děti, možná ve školce, ve škole a možná v lese. Ale my si myslíme, že město tak je vlastně úplně stvořený i pro takovouhle hru. Ideálně, když je to týden před Vánocem a v tom schonu, na Václaváku se prostě chvilku zastavit a prostě si tam tu hru trošku odehrát. A na ní je hrozně zajímavý, že od určité skupiny, tak se začínají do té skupiny přidávat i další zprvu náhodní kolemjdoucí, kteří se chytí do té sítě a tak se ta skupina zvětšuje a zvětšuje už vlastně docela sama. A naposledy mě potěšil před 2 lety, když jsem jenom zaslechl nějakého průvodce, který tam, když se ho lidi ptali anglicky, what's happening here, co se to tady děje, tak jim s ledovým klidem oznámil, this is a common game, which is every year playing here, you can join it. Takže se z toho najednou stává taková tradice a i vy se samozřejmě můžete přijít podívat. V Praze taky občas, ale i zasněží, velmi rychle se z toho stane takovýto blátíčko. A největší ten maras tak je v MHDčku. A já jsem vychovaný v takovém tom mindsetu, že kdo jiný, když ne já, kdy jindy, když ne teď. A když se v tom MHDčku o tom nikdo jiný nepostará, tak bychom se o tom měli postarat my a vzít to do vlastních rukou a vzít to pěkně od podlahy. To jsem měl na starosti já, ale i další kolegové tak nám pomáhali se stěnama, oknama a my jsme nakonec dokázali za plného provozu během 2 zastávek vyčistit tu tramvaj od zhora až dolů a to je včetně venku. Ono v děsíru, což je taková skupina lidí, kteří si takhle hrajou v Praze, tak těch aktivit už jsme vystřídali celou řádku. Vždycky je to nějakého 13. dne v měsíci, takže pokud budete mít zrovna chvilku a budete v Praze, tak se můžete stavit. A ono, kdybychom měli procházet všech těch aktivit, to bychom tady byli pěkně dlouho. Každopádně máte-li nějaký nápad, tak na Facebooku rozhodně je ten správné místo. Na druhou stranu s děsírem se snažíme měnit to vnímání toho veřejného prostoru skrz nějaké akce, které nemají tak dlouhého trvání. A tak když jsem se zamýšlel, jak by se to dalo trošku prodloužit, nejlepší tak jsou intervence do toho městského prostoru skrz nějaké věci. Ty věci tam zůstanou, ty se tam jednou nainstalujou. A třeba právě tady poeziomat tak je takovým příkladem, což je železná roura, kterou jsme dělali s Ondrou Kobzou na náměstí Míru v Praze. A když zrovna máte chuť a chvíli, tak si můžete zvolit, jakou poezii si tam chcete poslechnout. A další taková moje intervence do toho městského prostoru, tak je projekt, který možná znáte. Jedná se o systém sdílených růžových kol Rekola, které kromě Prahy můžete i najít tady v Českých Budějovicích a v dalších městech po České republice. A v zásadě v tomhle projektu tak jde pořád o to samé. Jde o tu myšlenku, jak vrátit ten veřejný prostor nám všem lidem. Já nejsem car hater. Já si myslím, že auto je taky super dopravní prostředek pro určitý typ cesty, možná ten nejlepší. Na druhou stranu v tom autě tak jste zavřený ve svém bezpečném prostředí. Vy vlastně toho moc neslyšíte, co se děje venku, ani moc toho necítíte a vlastně jediný, co vidíte, tak je ten zadek toho auta před váma. A díky tomu tak nemáte úplně zájem o ten veřejný prostor. On je vám vlastně docela jedno. Na druhou stranu, když se nasednete na kolo, tak nejenom, že sakra cítíte a slyšíte, co se děje kolem vás a vidíte to, tak díky tomu postupně, když třeba každý den jezdíte nějakou trasu, tak se začnete zajímat, co se děje kolem vás a začnete se ptát, proč to takhle zrovna vypadá a třeba postupně, tak možná i se budete ptát vašich komunálních politiků a budete se vlastně zajímat o ten prostor kolem vás. A kromě toho, tak taky jízda na kole přináší obrovskou svobodu. A doporučuji to každému z vás. A mění to ten mindset, o kterém jsme se bavili. Mění to ten pohled na ten veřejný prostor. Najednou to není voprus, ale najednou je to vlastně příjemný zastavení a třeba zrovna je spojení to s tím užitečným, že se potřebuji někam připravit. A mimochodem v rámci Rekol, tak my si i měříme, kolik jsme ušetřili času těm našim uživatelům, protože se ukazuje, že kola jsou
jsou nejrychlejší dopravní prostředek při pohybu po tom centru. Každý den v průměru tak ušetříme přes 40 hodin, kdyby ty lidi třeba jezdili MHDčkem, tak to je ta doba. Ale pořád jsme v tom veřejném prostoru a pořád si hrajeme. Na čarodějnice tak jsme připravili možnost půjčit si koště, kromě kola, takže jsme se mohli projet po městě na tom koštěti a montovali jsme to i na ty kola. Neobyčejný zážitek. Na zimu tak jsme půjčovali reboby a resaně. Pokud napadne, tak se nám možná ještě poštěstí. A taky je možná zajímavý vědět, že každý z těch našich kol tak je nějak pojmenované. A tak se stalo, že taková smutná zpráva, i Bernard Black odešel. Tak jsme mu uspořádali pořádný funus. I na slzy došlo. A měl tam urnu, i parte samozřejmě s celou parádou to bylo. A tohle je výhoda právě toho veřejného prostoru, protože každý si s ním může nějakým způsobem hrát, může ho kultivovat, může do něj vnášet ten život. A já osobně věřím, že je tady dost lidí, kterým není jedno to prostředí, ve kterém žijou, že jim není jedno to město, ta ulice. A že se tady najde dost lidí, kteří o něm začnou postupně pečovat. Ať už skrz nějakou hru ve veřejném prostoru, skrz nějaký flashmob, skrz nějaký projekt, anebo třeba jenom skrz to, že uklidí nějaký kout, kde třeba byl předtím nepořádek a prostě už je to štvalo. A kdyby náhodou třeba jste měli těch nápadů málo, tak ještě doporučuji Improv Everywhere, což je super stránka s plnou inspirací. Já mám za to, že veřejný prostor je nás všech. Tak s ním tak prosím zacházejme. Děkuji.